Vážení spoluobčané, na základě nařízení vlády je na území České republiky zakázán vstup, pobyt a pohyb osob bez ochranných prostředků dýchacích cest, a to na veřejném prostranství, v prostředcích veřejné dopravy, v obchodech a dalších povolených provozovnách, v sociálních a zdravotnických zařízeních, v sídlech veřejných institucí, školách a školských zařízení, na poštách a v lékárnách. Při pobytu v těchto veřejných prostorách mějte dýchací cesty chráněny rouškou, respirátorem, šálou, šátkem či obdobným prostředkem. Současně v době mezi 10. a 12. hodinou mohou v obchodech nakupovat pouze lidé starší 65 let. Žádáme vás o důsledné dodržování těchto nařízení, která jsou platná od dnešního dne do odvolání. Děkujeme vám.